Hnutí lékaři a odborníci za ozdravění kraje mě oslovilo svojí kandidátkou a programem. Jedná se o hnutí nezávislých odborníků z různých oborů. Největší zastoupení tam mají lékaři. Asi je to proto, že by chtěli tuto nemocnou společnost léčit. Jak všichni cítíme a vidíme, je skutečně tato společnost nemocná a je nejvyšší čas, aby se započalo s její léčbou. Myslím si, že každý občan této republiky by měl vyjádřit svůj názor na současnou situaci v České republice a hlavně každý by měl podle svých možností přispět k nápravě těchto neduhů. Nestačí jenom kritizovat, je třeba taky něco dělat. Proto jsem se rozhodla přispět svojí troškou do mlýna. Jako pediatr bych si přála zachovat pediatrickou péči, kterou nám záviděl a obdivoval celý svět, na tak vysoké úrovni, na jaké byla. Zákony, které vstoupily v platnost v poslední době, tento zavedený systém však postupně bourají a devastují. Podle nového zákona jsme se stali pouhými poskytovateli zdravotnických služeb, ale zdraví není zboží a nemělo by se s ní obchodovat. Toto bych chtěla prosazovat na úrovni kraje. Kvalitní, dostupnou péči pro všechny, což by bylo možné účelným vynakládáním veřejných prostředků. Stotožňuji se s heslem tohoto hnutí nezávislých. Služba odborníků společnosti při zachování slušnosti.